Ahojte, já vás vítám u projektu One Face Watch a jedná se o charitativní projekt, který by měl díky těmto hodinkám pomoci změnit svět. Upřímně, tyhle hodinky nic nezmění. Tím hlavním pohybovým tělesem těch změn máte být vy. Věděli jste, že více jak polovina světa přežívá každý den z 2,5 dolary? Chudoba je možná ten nejmenší problém, protože existují daleko závažnější důvody, proč pomoci. A právě tyhle hodinky se snaží těmto lidem v nesnázích pomoct. Existuje několik barevných variant, zrovna ta moje, žlutá, podporuje vzdělání. Ani se neumíte představit, kolik lidí na světě neumí číst, počítat a neumí se ani podepsat. Je mi jasné, že nedokáže pomoct všem, ale vlastněním těchto hodinek už jsem pomohl jednomu člověku. Je na vás, zda mu budete chtít pomoct taky, anebo ne. Můžete najít jinou formu, jak pomoci. Tohle je jedna z možností. Tyhle hodinky se zatím nachází v 7 barevných variantách. Bílé bojují proti hladu. Černé bojují proti rakovině. Žlutoprůsvitné dodávají vodu. Růžové bojují proti rakovině prsu. Modré zachraňují životní prostředí. Červené pomáhají AIDS. A tyhle moje žluté podporují vzdělání. Můžete si vybrat sami, co je vám blízké a komu nebo čemu chcete pomoct. A ještě jedna věc. Pokud si hodinky pořídíte a rozhodnete se pomoci, tak tahle část je tvořena zrcadlem. A to proto, že pokaždé, když se do hodinek podíváte, kolik je hodin, uvidíte tvář toho, kdo pomohl. Není na čase pomoct?